Dobrý den. We are greeting you from our Armada Spasí hostel in Prague. Dobrý den, chtěl bychom vás pozdravit z našeho centra sociálních služeb v Praze. Fortunately, our hostel in Prague is quite okay during the situation of the flood. A díky bohu náš azylový dům a související služby jsou zde v Praze v celku v pořádku. But we are aware of some very challenging situations in other parts of the Czech Republic and Slovakia. Ale samozřejmě jsme si vědomi některých velmi složitých situací, které se vyskytují na jiných místech České republiky nebo na Slovensku. Both in our centers and core of the Salvation Army. A které zahrnují některá z našich center. And also very much outside Salvation Army, all kind of people are victim of this terrible flood. Ale také samozřejmě i mimo naše centra, mimo Armádu spásy, je mnoho lidí, kteří jsou obětí těchto povodní. Our hearts, our thoughts, our prayers, naše srdce, naše myšlenky, naše modlitby, are with all who are victim of this situation. Jsou se všemi, kteří jsou jakkoliv postiženými touto situací. And whenever and wherever it is possible, a kdykoliv a kdekoliv je to možné, we will offer concrete help. Tak se budeme snažit nabídnout konkrétní pomoc. In this challenging situation, a v této situaci, která je pro nás všechny výzvou, we are looking up to our God, vzlížíme k našemu Bohu, who is our refuge and strength, který je naším útočištěm, který je naší silou, and the very present help in trouble, a který je naší pomocí skutku osvědčeno. And I'm sure God will show his presence by all people who are taking care for each other. A věřím, že Bůh skutečně bude přítomný mezi všemi lidmi, kteří pomáhají druhým. You are in our thoughts and prayers. Všichni jste v našich myšlenkách a modlitbách. May God bless you all. Ať vám Bůh všem žehná.